ty a pan, náměstek, tak Dolejský, tak jestli teďka má někdo dotazy na pana náměstka nebo na docenta Mika, s tím ještě, že Laco, jestli ty umíš odpovědět na otázku, který měl vlastně Jakub Hruška, a to, jakým způsobem se řeší bilance CO2 v rámci Evropské unie a v rámci toho, že vlastně všechny propady v lesích u nás zmizely a že naopak se lesy staly emitentem CO2, tak jak se to v těch bilancích řeší? No, popravdě řečeno, obávám se, že to není, jak si zatím, tak jak jsem se snažil i já naznačit, není to ještě jasný, jak by se to mělo započítávat, ta diskuse kolem toho slavného LULUCF se vede, ale nevím o tom, že by v těch strategiích, které Evropa má, se to už nějakým způsobem přímo projevilo. A bohužel to navíc vypadá, že ta snaha přinejmenším do těch politik jaksi zanést, řekněme, aby se to převádělo do toho akumulačního režimu, vlastně naráží momentálně politicky v diskusích o kapu a těchto věcech vlastně členské státy a různé lobbystické skupiny to vlastně torpédujou a stále se to posouvá do té roviny opatření, jakože jo, aby tam byly, ale aby nebyly závazné, ale aby to bylo vlastně dobrovolné s nějakým objemem peněz, které se na to vyčlení. Což je teda situace nedobrá. Musím říct, že snaha byla, aby se obnovily diskuse o směrnici o ochraně půd, kde by se tohle zohlednilo, a tady ta situace zatím vypadá tak, že politická vůle na rozjetí takové diskuse zatím na úrovni členských států není. Evropský parlament asi před měsícem schválil deklaraci, kterou vyzval Evropskou komisi, aby začala pracovat teda na směrnici závazné o půdě, ale do jaké míry to najde odpověď pozitivní. Já jsem osobně skeptický z toho důvodu, že vím, že pozice členských zemí není pozitivní na jakýkoliv závazný dokument. Je tam zatím něco ve smyslu, ano, je to důležité, pojďme se o tom bavit, ale zatím tam není nějaká viditelná snaha, že by se to mělo dát jako nějaký závazný ukazatel, bohužel. Dobře, děkuji. Hlásí se Jakub Hruška. Já bych chtěl, Laco, v první řadě říct, že jsme právě porazili Slovensko v hokeji 7-3. Že s tím uhlíkem v těch lesích to ale není takhle. Jako tam je ta situace konkrétnější. Tam skutečně České republice hrozí nějaká finanční sankce. A to jako nějakých 4,5 miliardy korun, nebo taková drobnost, jako jo. No pozor, ale to není sankce, pokud se nepletu, ale to je nutnost nakoupit povolenky. Nebo nakoupit povolenky. To si vyjasněme, to není sankce, ale... Oni to právě nejsou povolenky. Vtip je v tom, že já si myslím, že to nejsou takový ty klasický emisní povolenky. Jo? Je to něco trochu jiného. Já jsem se to pokoušel nastudovat, nebylo mi to úplně jasný, ale promiň, povědej. Já to vnímám, teda moje informace je taková, že v podstatě na tento objem emisí Česko nemá v podstatě nakoupené povolenky, takže je musí nakoupit. Jestli to je potom jako k tomu dodáno jako v jiné právní podobě, než jsou povolenky na trhu, to nevím, ale je to v podstatě kompenzace za ten objem peněz, které by jsme zaplatili za ty povolenky. Jo? Čili je to, přepočítává se to na ty povolenky určitě. Dobře, děkuju. Já tady mám od pana Janouška dotaz. Dobrý den, děkuji za zajímavé prezentace. Byla zmíněna specifika ochrany půdy v různých státech i kontroverzní role zejmě státní zemědělské politiky. A teď je otázka, jestli to není i té společné zemědělské politiky. Jo, to je ano, to je společné zemědělské politiky. Chci se zeptat, zda existuje nějaký přehled nebo databáze primárně legislativních nástrojů na ochranu půdy v evropských státech. Případně také databáze síť příkladů dobré praxe ochrany půdy v Evropě. Takže to je asi na všechny panelisty a hlaste se by to ručičkou nebo nějakým... A ještě si můžu, že já už opravdu tak musím, jako je 3/4 se musím připojit jinde. Těch evropských legislativních jaksi nástrojů na ochranu půdy je minimum, protože je to právě oblast, která je
ve velké míře v národní kompetenci. Rozhodně tam není nic, co by se týkalo zatím teda přímo jaksi půdní ochrany půdy jako takové nebo půdního uhlíku přímo jaksi při zemědělské praxi. Existuje směrnice, která reguluje nitráty nebo dusík, ta je ale léta letoucí v platnosti, ale nedaří se jí dostatečně vymáhat, zejména teda v deltových zemích a tam, kde teda ten dusík přitejká, že jo, se sedimentama, jako je Benelux nebo Anglie, s tím měla problémy Němci a tak dále, a Francouzi taky. A jak jsem říkal, byly pokusy udělat rámcovou směrnici o půdě, na kterou by se navázaly ty další právní normy a to se nepodařilo prosadit. Jsou samozřejmě směrnice, které se týkají výskytu třeba toxických látek, anebo jsou právní normy, které se týkají možností a pravidel pro používání třeba pesticidů, ale to není přímo, bych řekl, oblast ochrany půdy jako takové. Jo? A všechny tyhle věci, včetně těch dobrých, těch best practices, byly sbírány jednak JRC, to je společné výzkumné centrum Evropské komise, které má svůj institut, vlastně, který se věnuje ochraně půdy a tam je spousta teda zajímavých informací k dispozici, včetně velmi zajímavých publikací. Částečně půdu dělá Evropská environmentální agentura, třeba ty mapy, co jsem vám prezentoval, jsou od ní, takže na jejich stránkách jsou taky k půdě poměrně jako zajímavé podklady a na generálním ředitelství pro zemědělství zpracovávala se analýza předchozí zemědělské politiky a v rámci toho tam jsou k půdě taky nějaké docela zajímavé třeba vyhodnocení a některé best practices. Takže to je to, co vím takhle narychlo dát dohromady a už se musím rozloučit, moc mě to mrzí. Takže já moc děkuji Lacu Mikovi pro vysvětlení některým. Pan docent Miko, kromě toho, že zkoumá breberky v půdě, tak ještě v mezičase dělá velvyslance Evropské unie na Slovensku. Takže proto má tak málo času, ale přesto nám ho věnoval docela dost. Ale já teďka přenesu, s ním se loučím a dalším přináším tu otázku, zda něco k tomu vlastně je k těm příkladům dobré praxe v evropských státech a přehledu nějaké těch legislativních nástrojů, jestli o něčem víte. Nevím, pan inženýr Záhora asi nějaké ty příklady dobré praxe ukazoval sám z toho Rakouska, takže jestli o něčem ví. Ano, jestli mohu, nevím, je mě slyšet? Je slyšet, ano. Tak celé Dolní Rakousko má a mělo obrovský problém s absencí živočišné výroby, tak muselo zhruba před čtvrt stoletím zareagovat a právě proto je takovým tahounem v oblasti trvalé zelené půdy a vlastně pumpování organických látek získaných fotosyntézou do půdy a sestavování takových meziplodinových směsek, které by nepřenášely choroby a škůdce a které by v našich středoevropských podmínkách byly schopny využít různých strategií rostlin. Jenom pro příklad uvádím, že ta kombinace výkvovitých nebo bobovitých rostlin, rostlin brukovitých a trav, graminoidů, má svoji logiku. Každá ta skupina obsazuje určitou část půdního profilu. Brukovité narůstají velmi rychle, produkují látky, které způsobují spontánní lízy mikrobiálních populací a získávají si tak celou řadu zajímavých látek a živin a jsou schopny rychlého růstu, jsou schopny využít živiny obsažené v půdním roztoku, což je blahodárné pro celý ten systém druhově pestrých meziplodin, protože bobovité rostliny začnou fixovat společně s bakteriálními druhy fixátory dusíku tehdy a jen tehdy, když právě v půdních roztocích není obsažen dusík
a to je velký problém po ukončení vegetace hlavní plodiny, ať už je to ječmen, žito, pšenice nebo oblíbená řepka, protože je to doba, kdy vrcholí zahřívání půdy a končí odběr živin do dozrávajících plodin. A mikroby nic neví o tom, že ze strany plodiny není zájem o využívání živin. A právě ty brokovité jsou důležité, aby přikryly povrch půdy, zabránili evaporaci a byli schopni připravit předpolí pro leguminózy. A ty zase budou potřebovat v závěrečné části toho spolužití nějaké tahouny energetické, což jsou zase ty graminoidy, ty trávy. Rakušáci, zejména Institut v Bioforschung Austria, jsou otevření spolupráci, kdykoliv, kdokoliv zaklepe na dveře, tak se ho ujmou a jsou schopni ho provázet na polních dnech bez nějakých velkých finančních obnosů a jsou jenom rádi, že se tady tento způsob zemědělství může šířit dále. Takže to si myslím, že je i jistá výzva pro lidi z Masek, že třeba do toho Rakouska to opravdu nemáme tak daleko a že tady máme kontakty, jakým způsobem prostě vidět, jak se to dá dělat rozumně, což je vidět i na těch leteckých snímcích u té hranice, jak vypadají pole v Rakousku, jak vypadají u nás. Ale máme tady ještě dotaz stále na ty přehled databáze primárně legislativních nástrojů na ochranu půdy. Ví pan profesor Damohorský něco o tom? Nevím o tom nic, protože už jsem řekl jasně, že je to národní otázka, to znamená, Evropská unie si samozřejmě asi nějaký výzkumy nebo nějaký přehledy dělá, ale na druhou stranu, proč by to dělala, je to upravené na národních úrovních. Samozřejmě, že to najdeme z hlediska různých disertací a diplomek u studentů, ať už práv nebo zemědělských univerzit a tak dále, ale pan docent Miko to řekl dosti přesně, jako tam se uvažovalo 10-15 rámcový směrnice o půdě, ta nikdy nepřešla, takže půda je chráněna přes něco jiného, přes dusík ve vodě a přes hnojiva a chemické látky a takovéhle věci, jo? Zprostředkovaně přes něco jiného. Takže jako, že bych vám teď řekl nějakou databázi, kde to najdete, možná něco existuje, že je to srovnávací prostě úprava, ale jak říkám, tam to má dvě roviny. Jedno, že jsou všude nějaký občanský zákoníky, soukromoprávní úprava vlastnictví a půdy a pak tam jsou nějaké veřejnoprávní normy, pokud vím, tak zrovna jako zákon typu ochrany zemědělského půdního fondu moc ve světě není. Jsou lesní zákony a tak, ale mnohdy to jde přes různý raumplánungy, územní plánování a další. Tak asi tolik. Děkuju. Ještě se zeptám, jestli pan náměstek Dolejský k tomu něco má? Nikoliv to, co bylo řečeno, tak to je, myslím, maximum, co je možné v této debatě sdělit. Já víc informací samozřejmě nemám a nebudu zatěžovat v té míře podrobnosti strategie používání pesticidů, akční plán používání pesticidů a tak dále. To bylo taky zmíněno. Já ještě jenom připomenu, že i ti, co nás sledují na YouTube, tak tam v komentářích můžou napsat komentář. Je to tam s nějakým časovým zpožděním, ale i ty tady sleduju. A je tady ještě dotaz od Silvy. Dobrý den, není touto směrnicí DZS, dobrý zemědělský a environmentální stav půdy? Asi je to na zase pana náměstka, pana profesora Damohorského. Já o tom moc nevím teda. No, myslím, že to není směrnice o půdě, to jsou v podstatě většinou metodické věci, všechny ty dobré praxe, ať už zemědělská, laboratorní, tak jsou vždycky jenom doporučující dokumenty. To znamená, čemu se říká soft law, že nikoliv hard law. I ta směrnice zní vždycky na výsledek, nikoliv, že by byla přímo závazná. Závazný jsou nařízení typu REACH a dalších věcí.
Mně to zní, ale když jsem tady povídal o té konferenci o budoucnosti Evropy a kdy občani mají možnost tam navrhovat nějaké vlastně věci, které by ta Evropská unie měla dělat, tak už jak se tím zabývám trošku dopodrobna, tak si myslím, že právě kolem té půdy a klimatu by to mohlo vzejít od občanů anebo od nějakých environmentálních organizací, aby tam byl nějaký tlak celoevropský nebo tedy celounijní. Ale nebudu do toho víc mluvit a budu se ptát naopak, jestli má ještě někdo další dotazy na panelisty. Předpokládám, Daniel Pitek není tady stále ještě. Asi ne, tak to trošku nám tady kazí režii, ale s tím asi nic nenadělám. Takže jestli máte teďka někdo nějaký další dotaz, nejlepší je, když si rovnou zapnete mikrofon a rovnou ten svůj dotaz teďka povíte, protože nemusíte psát, máme už prostor. A pan profesor Damhorský ještě chce něco říct. Já nemám dotaz, já už se chci rozloučit, já musím dělat to seno. Mějte se hezky, nashledanou. Takže já se loučím s panem profesorem Damhorským. A jestli teda dotazy nebudou další, tak hold, asi se nedočkáme Daniela Pitka, který teda spěchal někde ze Senátu, ale zřejmě cesta je delší, než čekal, takže bych se tím asi tímhle ten seminář chtěl ukončit. Zeptám se panelistů, jestli ještě mají něco, co chtějí říct úplně nakonec. Dám to teda, já to budu tady říkat. Inženýr Záhora, máte kapuštěný mikrofon, tak prosím. Já jsem viděl pana profesora Hrušku, tak nechci brát slovo. Dobře, tak Jakub Hruška. Jo, děkuju, to jenom jsme se, jak jsme se připojili v podstatě stejně. Já tomu nic zásadního nemám, prostě sami vidíme, že ta půda je obtížné téma. Rozdíl třeba od vody, která je v tomto případě daleko v uvozovkách jednodušší a přesto třeba v rámcová směrnice o vodách, která platí v celé Evropské unii, tak je taky veliký problém, jako aby to ty státy nějakým způsobem, jak si říkat, implementovali takový hnusný slovo, aby se prostě ta péče o vody v Evropě nějakým způsobem zlepšila. Lepší se velmi málo. Jo? A u té půdy by to bylo ještě mnohem, mnohem komplikovanější, protože ta materie sama o sobě je mnohem složitější. Prostě půdy ve Skandinávii, půdy ve střední Evropě a půdy na jihu Evropy, to je všecko prostě úplně jiná vesta, úplně jiné způsoby hospodaření, úplně jiná kvalita a požadavky na to, co ta půda má plnit. Jo, to fakt ta, já si to pamatuju, tu evropskou směrnici o půdách, když před těma 15 lety to tak jako žilo a já jsem to tady za Českou geologickou službu měl tak malinko na starosti a vím, že to prostě jako opravdu, já si myslím, že v té podobě, v jaké to mělo být, takže je dobře, že to ta Unie odpískala, protože by to jako nebylo by to dobrý. Jo, ale jako já si myslím, že jako nemusíme všechno házet na tu Unii, teď je to naše půda, že jo? Jo, že prostě jako lepší ochranu české půdy si zajistíme pouze my sami. To za nás žádná Evropská unie neudělá. Jo, čili já prostě tady apeluju skutečně na lepší legislativu v té oblasti, na to, aby zemědělci měli spoustu věcí povinných a nikoliv dobrovolných, protože pak když jako vlastně mluvíte z ministerstva zemědělství, oni řeknou, ne, tam je spousta možností, co ty zemědělci jako můžou dělat, ale všechny ty nástroje jsou dobrovolní. A ty zemědělci je prostě nedělají, protože to ministerstvo zemědělství je nastaví tak, že ono se jim vlastně nevyplatí je dělat. Dělají to prostě nějaký srdcaři, který jako k tomu mají vztah. Že jo, zmínil bych Petra Maradu a jeho bratra, kteří prostě na té Jižní Moravě udělali i z těch příšerných českých podmínek pro ty platby, tak tam prostě udělali strašné věci, strašné, úžasné věci. Výsledek je ten, že všichni místní zemědělci nenávidějí. Jo, to jako vím z vlastní zkušenosti. Jo. Všichni ty, co tam hospodaří konvenčně, taky nenávidějí. Jo. A to si myslím, že je jako špatná situace jako státní a že to prostě opravdu tady selhává ten stát, ten český stát. To jako na žádnou unii házet nemusíme. Děkuji. Tak jo, já děkuji a Záhora teďka
Děkuji za slovo. Co říci na závěr? Kromě bratrů Maradových je na Jižní Moravě ve Velkých Hostěrátkách ještě Martin Hutař, který hospodaří už více než 10 let ekologicky a který je připraven také dát komukoliv radu, jak se to dá dělat bez pesticidů a bez průmyslových hnojiv. A říká vždycky, hele, já to vnímám, že se to odehrává ve světě vědy, vždycky si tě rád poslechnu, ale nepřinášíš nic nového. My potřebujeme nějaký slovník, nějaký překladač, jak porozumět půdě. No a snažíme se v tomhle duchu vytvořit nějakého rádce na Mendelově univerzitě u nás, jak prostě pro hospodáře vytvořit systém pravidel, jak se orientovat ve své vlastní půdě. A ta metodika by měla vycházet z jednoduchého principu. Každý hospodář vlastně má možnost porovnávat intenzivně obhospodařovanou půdu s nějakou sousední trvale zatravněnou nebo půdu, která je krytá permanentní vegetací, ať už je to vegetace sadu nebo trávní kolemových muk. A nemusí se obracet na nějaké certifikované laboratoře s tím, aby mu posoudili stav jeho půdy, protože stejně dostane protokol potenciálních zásob a s tou půdou, s mrškou je to tak, že když v půdě není na první požádání fosfor, tak on je dostupný třeba uvnitř těch agregátů a je to, jako kdybyste se jako dítě potřebovali dostat do spíšky na nejvyšší poličku a potřebujete spolupráci. Potřebujete spolupráci s půdní vláknitou houbou, s nějakým vláknitým mikrobem, který zase si řekne o to svoje a řekne, hele, já pracuju 10x pomaleji, musíš mě po tu dobu kytko, která si tyhle nároky vlastně vytváříš, musíš mě po tu dobu zásobovat uhlohydráty. Takže v té půdě bychom se měli zajímat spíše o to, jaké jsou půdní dovednosti chránit svoje vlastní bohatství, pustit z ní něco, co potřebují rostliny, to, co je schopná půdní mikroflora syntetizovat ze vzduchu, toho se nedotýkat, neoperovat s dusíkatými průmyslovými hnojivy, byť to zní strašlivě, ale v těchto chvílích probíhá mezinárodní dusikata iniciativa, na kterou jsem byl taky pozván, která vyčíslila přednedávnem, že škody, které platí obyvatelstvo na jedno zakoupené kilo dusikatých živin, teda čistého dusíku, se rovnají trojnásobku té ceny. Tak pokud kilo dusíku stojí zhruba 1 euro, a potřebujeme na 1 hektar kukuřice zahnojit třeba 200 kg čistého dusíku, tak si lehce dokážeme spočítat, co všechno za to lidská společnost na svém zdraví a na změně krajiny platí. A takovýto výpočty nejsou moc atraktivní, ale zemědělci, jak mezi ně chodím, tak volají po změně a říkají, hele, my nechceme být otloukánky, my chceme, aby vědecká fronta nám dala návod. A tím návodem by měly být právě tady ty metodiky, kdy budou zvoleny 2 parametry chemické, 2 parametry biologické, 2 parametry fyzikální, z fyzikálních objemová hmotnost půdy a struktura agregátu z chemických pH a obsah půdního uhlíku a z biologických množství půdního života a půdní dýchání, teda výdej CO2 na jednotku objemu. No a pomocí tady tohoto, když si porovnám svoji intenzivní ornou půdu s nejbližším přírodě blízkým kouskem krajiny,
tak si mohou udělat obrázek o tom srozumitelný, snadno interpretovatelný i pro toho posledního hospodáře, jak se vzdálila moje půda a co je potřeba udělat pro to, aby se svými parametry blížila tady tomu. To chybí ten převodník, že vědecká obec má taky svoje cíle, jsme hodnoceni podle impact faktoru, ale zapomněli jsme na to, že i ta obec praktická potřebuje tyto poznatky nějak tlumočit srozumitelně a nedělat z konvenčních zemědělců nějaké strašáky. Oni určitě, nemluvím za všechny, ale mám takové kamarády mezi nimi, kteří jsou ochotní naslouchat a jeden z nich třeba má více než 1000 hektarů a už třetím rokem sází nebo vysévá tady tyto meziplodinové směsky a vždycky mě rád připomene, že za ten první omyl mu dlužím 400 tisíc, což jako kantor na univerzitě hned tak dohromady nedám. Takže tolik za mě, děkuju za pozornost, kterou všichni věnují půdě a mějte se hezky. Tak jestli ještě stihne své poslední slovo říct taky pan náměstek Dolejský, já vím, že to, ta půda je víc daleko na ministerstvu zemědělství a vlastně na tom ministerstvu životního prostředí jsou jenom takové trošky, ale je vidět, že právě snaha třeba o tu protierozní vyhlášku nakonec právě byla velice pozitivní ze strany MŽP, takže máte slovo poslední. A... Děkuji, no já jsem si ty trošky užil při novele toho zákona o ochraně ZPF v roce 2015. To bych mnohým přál zažít, co je to za debaty a stejně tak v té šestileté historii protierozní vyhlášky. A u toho jsem si ověřil, že veřejnost, a bohužel souvisí to, já souhlasím s Jakubem Hruškou, že to je zásadně záležitost státu a státní politiky, ale mě tady absentuje zájem veřejnosti, ba i zájem občanské veřejnosti, včetně nevládních organizací. Kdyby se víc nevládních organizací zajímalo a infikovalo veřejnost, dobrým příkladem je třeba Česká společnost ornitologická, tak, jak se dívají na tuhletu agendu a komunikují nejenom se mnou. To znamená, ta atraktivnost ochrany zemědělského půdního fondu je žalostná. Když jsme dělali briefing k novele zákona o ochraně zemědělského půdního fondu, přišlo 1,5 novináře. Když jsme dělali briefing o záchranných stanicích, bylo jich tam 26. Já jsem z toho byl nesmírně smutný a doteď to ve mně setrvává ten smutek. Takže to je ještě jedna rovina. Já souhlasím, že půda je obtížné téma a v pronajaté krajině, abych použil sousloví klasika, a v postkomunistické krajině, arci obtížné téma. Tak mi dovolte, abych poděkoval vám, že jste mě přizvali k této zajímavé, potřebné, nutné debatě a jsem v úctě ke všem panelistům za skvělou práci, kterou předvádějí a i dnešní přednášky. Děkuji, nashledanou. Tak já děkuji ještě panu náměstkovi. Trochu optimistického slova možná nakonec bych řekl, že když se člověk podívá do volebního programu obou koalic, které mají naději na to, aby vlastně byly u příští vlády, tak ty chtějí chránit právě půdu a obě chtějí chránit zájmy menších zemědělců. Takže doufejme, že to bude něco opravdu k nějaké změně dojde, ale ještě vidím, že se tady máme jednu zvednutou ruku, Silva se hlásí, ještě něco chce říct, tak prosím. Někdo, kdo se skrývá pod jménem Silva, ale zřejmě se to nějak buď to nedaří, ne, zmyší do obrazovky a vlevo je tak asi nic. Takže já si dovolím aspoň s mírným optimismem skončit tento seminář, ale je i vidět, že vlastně tady i u těch nevládních organizací není tak velká snaha. Nakonec síť místních akčních skupin, místní akční skupiny jsou vlastně také nevládní organizace. Takže i od nich je určitě by byl zajímavý tlak
na to, aby se lépe zacházelo s půdou, aby potom ty jednotlivé obce nebyly vyplachovány náhlými přívaly, přívalovými vodami, ale hlavně přívalovým bahnem. Takže máme tady mnoho práce před sebou. Já vám moc děkuju za stuž, se vlastně loučím víceméně až do začátku podzimu, kdy bude další beseda, ale ještě mezi tím jsem zapomněl upozornit, bude také memoriál Petry a Josefa Vavrouškových v Malé Fatře, který organizují naši slovenští partneři, ale to vše bude na webu stuže www.stuž.cz a taky v aktualitách, které vydáváme. Takže já se loučím, přeju pěkný, teplý, relativně večer a naschledanou příště. Naschledanou. Naschledanou.